Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího dílu Desítky v kostce a podíváme se na další velmi dobrý desítkový metko a to je STBčko. STBčko určitě má co víc říct k pancíři, než měl Leopard, takže se určitě trošku víc podíváme na pancíř a pak si řekneme zase klasicky něco o statech, řekneme si polňáky, vybavení a dáme si hru. Takže, co se týče pancíře STBčka, určitě to na metko není špatný, není to zase žádný zázrak. V podstatě, jde o to, že vrchní plát má velmi dobrý úhel. Tady vidíte ještě, jak se ten úhel láme, kde tady je trošku menší, takže když se podíváme, tak tady je 56 ten úhel a tady už je 53. Tady to jde tak, že vlastně tady z tohohle toho úhlu čím menší číslo, tím víc to je naklopený. A, takže celkově na vrchním plátu můžete dostat nějaký automount úhly, ať už takhle zepředu a... A nebo když se třeba takhle ten náboj sveze. Takže vrchní plát, nemůžete se na něj spolehnout, je tam jenom 80 nebo 40 mm, to je hrozně málo, ale úhly jsou velmi solidní, takže spíš na náhodu, když je něco přímo proti vám, tak nic moc, ale třeba když jste takhle pod tím tankem, nevím jak moc, třeba takhle, tak už to neprochází. Samozřejmě vana, taktéž 80 mm, ne pod nějakým extra dobrým úhlem, takže vrchní plát, nemůžete se na něj vůbec spolehnout, nepočítejte, že byste něco ocinkali. Samozřejmě hlavní pancíř STBčka je na věži, ale taktéž nečekejte naprostý zázraky. Samozřejmě můžete toho využít, nemůžete se na to úplně spolehnout. Ten tank celou dobu funguje hlavně tak, že sklápíte, až si to tady najdu, protože samozřejmě, že tady tohle to není tak. Tak, ten tank funguje dobře takhle. A znamená, jakmile kouká dolů, teďka ještě jsem tam dal tu depresi málo, ale tady tenhle ten tool úplně nesnáším. Každopádně, čím víc jste sklopený, tím méně vám je vidět kopulka a tím víc vám nepřátelé vidí jenom tuhle tu část. Která, jak vidíte, podle těch čísel není až tak úplně úžasná, jo? No tam je 250, tady je teda 300, tady někde 400, ale popravdě v dnešní době, kdy fungují jako desítkový goldy na bázi, že všichni mají posledně 300 pene plus, tak hodně tady těch čísel jde probít desítkovým goldemi do mantletu. Je to spíš o náhodě, záleží o tom, jaký pixel trefíte. No a samozřejmě, pokud vladanu nejste, tak počítejte s tím, že ta věž vůbec není silná, protože je tady obří 80 mm kupulka, no obří. Ona není zas tak velká, ale řekl bych, že na standardy Weakspotu dnešního vodka, když to porovnáte s Weakspotem třeba Chiefa nebo Krana nebo Minotaura, tak je to obří kupulka, kterou velmi snadno někdo dokáže trefit. Další věc, ten tank má stejný side armor, boční pancíř jako má Leopard, to znamená metka side scrapovat můžete a heaviny ne, když to shrnu velmi jednoduše. S tím ale, že samozřejmě i tady vás můžou párat. Nevím, jestli tady nahoru není ještě méně, ne, všude 35. Zadní pancíř pouze 25, takže Hčka projdou do STBčka úplně v pohodě, když vidíte STB dozad a máte intuici na tanku, ať máte úplně cokoliv, tak, tak loadujte Hčka. Občas se stane, že vám trefí tady ten viewport a dá to za nula, jenom vám to zničí viewport a nedá vám to damage. Ještě jedna věc, ten tank jde trackovat, jako jeden z mála, jde trackovat z vnitřku z damage, takže když budete střílet, budete střílet tady někam sem, já nevím, jak to přesně ukázat ten úhel, každopádně třeba zhruba takhle, tak když budete střílet tady sem kadovaný, tak ten náboj půjde dál a trackne ten tank. Takže jde trackovat i z tohohle toho úhlu. A zároveň samozřejmě přes kolečko taky bude častokrát padat damage. Takže, tolik asi k pancíři. A pojďme se podívat teďka na další statistiky. Vidíte, že ten stroj má velmi solidní disperze děla. A to je velmi příjemná věc. Nejezdí moc rychle. To jsou taky, teďka bych jenom tak zmínil nějaké věci, které jsou dobré. Nezdí moc rychle, ale zároveň má úplně skvělý DPMko. Takže tenhle stroj je jedno z nejlepších, ne nejlepší DPMko na desítkovém metku. A nejsem si teďka jistý, když jsme to porovnali s 907, jestli 907, E6 možná bude mít víc. Ne, STBčko má víc než E6, takže to je fajn, takže DPMko 3173 base, samozřejmě když ho vyženete dál nějakýma dalšíma statistikama, tak teda vybavením, tak to bude ještě lepší. Disperze základní nebo přesnost je teda špatná, rozhodně ten tank nefunguje na dálku, ani náhodou. Opravdu ne. To dělo háže docela brambory, máte základní munici, máte APčko, jo, brambory úplně ne, ale není to prostě APCRko z desítkovýho metka jinýho, takže určitě na snajpení ten tank není, musíte přijet na blízko, to je asi docela důležitý vědět.
Jak jsem říkal, top speed relativně slabá, docela se doporučuje to boostnout turbem, o setupech si řekněme něco za chvíli. Co je ale skvělý, je power to weight, to znamená měrný výkon. 26 je opravdu výborný na metko, to znamená, že ten tank se hrozně rychle hejbe, hrozně rychle akceleruje, motá, teda točí se a teda a teda a teda. Takže tohle je fajn. No a samozřejmě stroj disponuje tou hydraulikou, která vám dává 14 stupňů, tuším deprese, jestli se nepletu. Jo, 8 a 6 je 14. Takže 14 stupňů deprese v hydraulickém režimu, to je zase nejvíc ze všech medek a dokážete to skvěle využít, pokud je potřeba. 2000 HPček je v pohodě, takový normální číslo na metka. A kamo se není moc, Vuren 400. Takže tolik asi k těm statům. Určitě musíme vyzvihnout to DPM, to je to, na čem ten tank stojí a padá. To znamená, musíte prostě pořád farmit, střílet jednu za druhou, co to jde, a deprese dělá. To jsou dvě věci, kterými opravdu STBčko vyniká. Tak, tolik asi z teorie, víc mě nenapadá. No a my si ještě ve hře ukážeme vybavení a plňáky. Zase moje dva doporučení setupy, které můžou se lišit a může to být zase pro každý jinak, jsou tyhle ty dva. Do jednoho setupu Venta, to je ten univerzální setup, který budete používat vždycky, a do druhého setupu Turbo. A jinak vidíte, že já jsem tam hodil stabík, i přestože má ten tank dobrý disperze, a to z toho důvodu, že on má špatnou tu základní přesnost, takže zase to dělo je rozměřený kvůli tomu, že ten kruh jako takovej je velký. Takže já doporučuji stabík i přesto, samozřejmě možná to můžete zkusit bez něj, asi up to you, to už si s tím vybavením pohrajte sami. Takže tohle jsou moje dva setupy, asi by se dala na třeba městský mapy, místo tady turba, vůbec tam nebrá setup s turbem a dá tam třeba HPčka, místo toho, nebo naopak úplně jakoby vyhodit ventu a místo venty hrát turbo a v druhém setupu HPčka. Někdo může zkusit i optiku, někdo může zkusit vylepšený míření právě kvůli tomu, aby zlepšil ten rozptyl, protože 0.33 popravdě už není v dnešní době zas taková sláva. Co ještě nám zbývá? Zbývají nám polňáky, tady jsou polňáky, se kterým jsem to jezdil, a.k.a. skoro žádnej koukám. Tady zase můžete dát tu munici. Já tady ten polňák nedávám z toho důvodu, že málo kdy se vám stane, že máte poškozený modul a nemáte opravy. Samozřejmě můžete ho tam dát, ale ta rychlost toho otáčení a věže i korby vlastně tu pocítíte úplně pořád, takže proto já to tam zase tak docela jako nerad dávám. A tady tenhle ten polňák, tady možná by stálo za to, a teďka ho tam asi můžu hodit, tady by asi stálo za to hodit na tu přesnost, a zase tady vidíte, že ono to neudělá ani jednu desetinu, jo? Ono to udělá pár setin, možná proto jsem tam nedal, protože prostě reálně to nemá smysl, asi to nemá smysl, chápu, proč tam nemám nic. Tady tohle dohled za couvání, si se nepletu, ne, jízda před. Tady jsem to nechtěl nerfovat z toho důvodu, že ten dohled, pokud nemáte optiku, tak není nic extra, takže tady s tímhle tím polňákem nemáte ani 445 nebo 450 view range. A zase na druhou stranu ten tank nejezdí moc rychle. Zase se dá možná udělat tohleto, že tam dáte ten polňák a máte pořád to turbo, takže s turbem 53 je fajn, ale 48 už není na metko moc, takže proto tam ten polňák není. No a tady není v podstatě důvod dávat nic, takže polňáky na STVO nijak zvlášť využitelný, samozřejmě opět, jako se vším si s tím můžete sami pohrát podle nálady. Tak jo, tolik asi všechno k teorii STBčka, za mě určitě můj jako oblíbený tank, hraju ho rád, musí se hrát na blízku, což vyhovuje mimo jinému stylu, ale už se to lidi samozřejmě naučili proti tomu hrát, už vidí co a jak, takže ten pancíř vás nepodří zas tak často a z toho důvodu některý heaviny už prostě udělají tu samou práci líp. Samozřejmě STB je super v tom, že můžete farmit, jak se vám zachce, ale ne vždycky se do té situace jste schopný dostat. No, chytli jsme bohužel matchmaking a mapu, která rozhodně není nějak zvlášť příjemná. Letiště se dvěma artama, se třema lightama. Mám aspoň teda jedno štěstí v tom, že mám ten lepší spawn, jsem tady vlevo, to znamená, že můžu dojet na ten balkone. Já tam asi, no, teďka přemýšlím, jestli mám dát ten setup s turbem nebo ne, protože já se tam potřebuji dostat co nejrychlejc. Zase když na to koukám, oni mají prase, minotaura a objekta. To jsou tanky, kteří si nedostanou na nějakou nástřel pozici dost rychle, takže já si tam nechám ventu a budu doufat, že třeba schytám jenom jednu ránu. No a bohužel tohleto možná bude nudná bitva, zase by mohla trvat možná aspoň trošku díl, než ta bitva s tím leopardem. Takže tady vidíte to rozměřený díla se stabíkem, to už je posledně maximálka.
To je příjemný, určitě ten Gunlink není jako špatný, to vůbec ne, ale já bych tam přesto doporučil nechávat ten stabík. Díky tomu stabíku můžete dávat snapshoty docela dost dobře. Samozřejmě opět, jak jsem říkal už předtím, je to na vás, nemůže vás nikdo úplně nějak jako nutit a brát stabík, když se vám nechce. Tak, vidíme, jestli stihneme ten balkon, stihneme ten Leopardovi, no a teďka bohužel gameplay na letišti je o tomhle tom, to znamená, hrát tady opatrně, tady máme dvě metky jako tamhle, taky není dobrý, počkal jsem až zhasnu a občas tady máte nějakýho chudáka, který neví co dělá, jezdí tady, jednou za čas se to stane, teď se to bohužel nestalo, takže, jo, jinak tady doporučuji, zkuďte si tady tuto tu věž, to je tak strašně otravná věc, nevím proč to nedali pryč, doufám, že už to dají pryč, má být revertnutý letiště, protože vám se tady pořád různě buguje kamera, přesto je to hrozně otravné. Tak, my nemáme nikoho na midu, náš kran dostává hrozně moc, dáme teda Ebrovi, nespotl jsem se a Ebr minus, to je dobrá zpráva, spotl se teď, ale tady zatím shooter bych měl být v pohodě. Bohužel teda náš kran taktéž úplně nezazářil. Tady samozřejmě problém v tom, že jakmile nevíme pozice jejich tereček, tak tady, kde píkuje to PZ, není pro mě vůbec jako bezpečný, abych tam vylejzal já s takhle papírovým metkem. A přemýšlím nad tím, že bych možná sil teďka dolů. Samozřejmě tady je to blbý v tom, že odsaď se hrozně blbě sjíždí. A tady koukám, že Stebo TVPO. A něco tady prolítlo kolem mě, já si trošku myslím, že to byl ten Jagdpanzer. Takže budu muset být hodně opatrný. No a samozřejmě teďka, kdybych neměl tenhle ten spot na balkónek, tak by byla jiná play hrát tady úplně na kraji toho středu. A tam samozřejmě využijete tu depresi dělat toho tanku. A tady zkusím jednu ránu, bohužel nevyšla, nevadí. A spotl jsem se znova, nevím na co. Já si dostanu jednu ránu od té 277. Tak já mu jednu ránu dám. A tady vidíte to DPMko, nechápu co ten týpek dělá, tomu nerozumím, ale tady krásně vidíte to DPMko, kde opravdu ta damage vám tam může skákat rychle, máte 360 alfu a ne o moc horší reload než moje ruský metka, takže tak aspoň detrek. On vystřelil trošku pozdě, teď už teda bohužel, ale jako s ruským metkem můžete tradit jednu za jednu, to není zase takový problém. Vidíme, jestli ještě píkne. Vypadal, že jo. Tak, teď už ne. No, tenhle jsem srdíčka jsem teďka zamkla. To je jako rozhodně není nějaká extra dobrá pozice. Máme tam ty dvě metka, hele, super. Takže prase se dal blind, Manticore, to je super. 97 na tam pořád je. Někde je tam i to TVPO. Takže teďka, jak jsem říkal už na začátku, nás tady nečeká nic extra zajímavého. Kdyby to byla druhá strana, tak asi sjedu a jel bych tu 277 ustřílet. Problém je v tom, že jak jsem říkal, ono se jako tady dá, no. Asi si to můžeme ukázat. A doufám, že si to nezabiju. Každopádně tady se sjíždí docela blbě z toho balkonku, ale sjíždí se tady tudy. Tak, Leopard nedostal. Já teďka můžu dostat to tady Leopard, jak se tam předmířím, kdyby vystřelil, tak abych to vrátil. Nestalo se. 27 pořád žije. Já mám super DPM, oni tam mají jenom 105. Jede se mnou ten Leoš, takže to budeme využít. To bych možná mohla být radši pro jistotu heaty, ale zatím to nechám. Tak, tady je nějaký malý horizont, zpomalím si, tohle je docela dost důležitá věc, nebudu opravovat to dělo, je zbytečný. Tohle je docela dost důležitá věc, musíte se naučit zpomalovat si, musíte se naučit zpomalovat, když najíždíte za nějaký horizont, protože pokud nespomalíte, tak se s tím budete muset, musíte se tím prostě naučit, najíždět na horizontu pomalu, aby se vám zapnul ten mod a stihli jste to modu doměřit, protože jinak budete potom stát na horizontu jak vocesové. Každopádně, jak pan zde zabostoval se na Bčko, takže víme, že je úplně tady na kraji, na tom kopečku.
A máme tady tu 105, takže trošku aspoň lepší situace pro mě, že můžu hrát tady, kde jsou nějaký kopce, tamhle se spotlo to prase, možná jsem tam mohl zůstat, ale těžko říct. A tak, nevím hít, my ho vidíme, někdo ho spotuje, nevím kdo. Jestli ten Laoš ho spotoval. Klidně tam vyšlo nějaký rány, jako, nejde nic proti ničemu nutně. A tady vidíme TVPO. Bohužel jsem si to všiml pozdě. Že vám tohle je dobrá pozice, jakmile máte vyčištěný ten mid a už tady není ta 907, tak tady je hezký úhel, ale vypadá to, že jejich tým se stahuje dolů. A tím pádem asi už tady žádný rány nebudou. Počkáme, jestli... Ne, tam ještě nikdo. V podstatě už tady má jenom Leoparda na tom balkonku. OK, prase dostalo od toho Leoparda. Teďka tam ale možná umře, OK, 907 zdrhla. Teď tady možná umře to naše PZ-ko, na 2600 jsme minus. Už je tlačíme dál, nevím, odkud jsem se spotl teďka. Už je tlačíme dál, to znamená, že dáme malinkou změnu plánu. Nesvítilo akorát to Minotauro, takže to je v pohodě. A já půjdu pomoct těm Heavinám. Musíme zabít toho Leoparda, Minotauro je tamhle. Tady svítí 907, ta asi vystřeje toho Lighta, bych řekl. Ta bude střílet toho Lighta. Tak. Já mám 1660 HP, to znamená, můžu se nechat klipnout od krana, kdyby bylo potřeba, ale samozřejmě, kdyby to šlo bez toho, tak budu rád, že? OK, Leopard mě dingnul. Třeba, aby kran vystřelil, aspoň jednu. Jinak mu tak můžu jako maximálně snipit tu kopulku. Snipit. Vypadně Minotauro svítí. Tenhle blend si myslím, že prošel. No a to možná tady nevypadá až tak úplně dobře. Ano, nevypadá to vůbec dobře. Protože... A teď už to vypadá líp. Dobrý, super. Každopádně jsme na tom. A my jsme na tom tak, že je to 8-7. 8-8. Tohle jsem chtěl využít, aby byl na ránu. Každopádně tady je ale problém v tom, že... Já se o něj budu se nechat trefit ještě jednou, no. Musel jsem se nechat trefit ještě jednou, protože kdybych to neudělal, tak mě sfarmí ten krán. Ještě jsem z toho od Artiny. Teď se mi zbije 20 HP. Takže krany na dvě, 2-6-0 na ránu. No, ale konec tady z toho máme docela vyrovnanou hru. Já bych se možná taky na one shot. By samozřejmě bylo super, kdyby ten Eber dal tomu kranovi ranu, super, nice. A já nemůžu je tady sem, protože tady je to Minotauro. Tak, krásná práce od Ebra. Hezký, hezký, hezký. No, to Minotauro bude ještě problém, popravdě. A radši nebyl APčko, abych nedal nějaký hit za nula zbytečně. Hele, Minotauro je tady, takže můžeme zabít krana. Uf, koukal jsem, to bylo těsný. Nabiju hit. A to vůbec, to byla taková propagační rána tady tohleto. No a teďka co proti tomu? Aplikuju základní přístup k jakýmkoliv problému, vidím Minotauru, Minotauro, jedu pryč. Takže necháme ho tady bejt a budeme řešit asi ten zbytek. 907 na bejzu, na jedno hečko, on by mě nemusel zabít na ránu. A to prase je vidět. Asi naše prase ho vyřeší, jestli se nepletu, anebo Artiny ho vyřeší. Bum. Není vidět, jo. Zvláštní. Jo. Yeah. A tady krásně jste viděli, tady na tom příkladu, jak to dělo opravdu na dálku nefunguje. To jsou opravdu jako... Ne, že by to byly nutně brambory, ten hit lítá 950, APčku lítá 1,85,
který nelítá zase tak pomalu, ale prostě přesto z toho dělá špatná. A není s tím nějak extra příjemný střílet na dálku. Tak, pořádně řešíme to, jak pan zrá, teď už. Tak, hurá. Dobrý, jak pan zrá minus, a teď už bychom to snad měli dohrát. Je nás docela hodně, protože to má 1000 HPček. Ta 907 jela kempit asi někam dál, bych se tipnul. Protože tady Arta, druhá Arta byla na B0. Takže tohle je v pohodě. A tady právě si myslím, že je hezky. Uf, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. OK. Mě spotlo asi to Minotauro z balkónku. Jsem byl trošku neopatrný teďka. Ano, spotlo mě Minotauro z balkónku. A zase další krásně. Uf. Další rána, kde jste viděli, jak to letí prostě hrozně. Jo, chtěl jsem říct o té rychlosti, že opravdu na těch přesunek, nebo když se chcete dostat rychle na pozici, tak bez toho turba cítíte, že z toho tanku chcete vytáhnout víc, je to prostě takový frustrující, protože ten tank se strašně skvěle hýbe, hrozně skvěle akceleruje a pak se prostě zastaví na těch 50 a už dál než víc než 50 nejde, což je takový dost otravný. Tak, tady je to prožeto, který nám spotne snad tu Artu, pokud se teda nepřesunul s tou Artinou, nepřesunul se. Špatná rána ode mě, tady nemůžu nadávat na dělo, tohle nebyla chyba dělat, to byla chyba moje. A teda musíme dopnout to mino. Opět. To samý. A konec to Ebre, takže vidíte, že asi trošku díky dělu a trošku díky mojí neschopnosti jsme na konci už neměli víc damage, možná tam je jeden blind, teoreticky dva, nevím, něco kolem 4 damage, to je prostě z letiště jako asi hratelný, jo, 97 je tamhle, takže whatever, můžeme si počkat na ten cap. Takže STBčko, jak jste viděli, tank převážně nablízko, typická situace, jak využít STBčko, byl ten souboj proti té 277, to je úplně jako učebnicová play toho, jako jak ten tank použít, do jaký situace ho dostat a co v ní dělat. To znamená nablízko ideálně utrekovat někoho, vyměňovat 2 až 3 rány za jednu od nějaký heaviny. To je přesně to, jak STBO hrát. Já ho naopak nehrát, jen snažit se o to, co jsem dal na konci té hry, samozřejmě nic moc jiného mě nezbývalo. Ale není to prostě absolutně spolehlivý. Třeba v porovnání s tím Leopardem, který střílí krásný lasery, tak to STBO bohužel na dálku moc netrefuje a častokrát máte rány, kde třeba 10-12 rán vůbec netrefíte prostě za celou hru, když hrajete třeba malinovku nebo něco podobného. Takže tak, ale každopádně pro agresivnější playstyle tenhle ten tank rozhodně je příjemný, rozhodně bych ho doporučil. Cesta na něj není popravdě nic moc, hlavně STA 1 mě hodně neseděla, čiry asi taky nevyužije moc hráčů, musíte být už trošku zkušený v té hře, abyste věděli, co děláte s čiry. Type 61 je taková malá příprava, ale nemůžete hrát tak dobře Haldon Type 61, máte slavou věž. V podstatě až to STBčko je taková odměna, žádný tank z těch předchozích není nijak zajímavý, takže ani jeden blind. A nakonec ani na to prase, ani na, nevím na co ještě jsem střílel. A jsme tam na damage, blablabla, 97 jsem ještě na farmu, myslím, že to byl. To je celku fuk. Takže tolik STBčku, snad vám to pomohlo, jestli tady tenhle ten tank chcete nebo ne. Za mě ho určitě doporučuju a navíc je krásný, takže se na něj hezky kouká. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Jsem rád, že v tomhle jsme měli aspoň bitvu, která byla trošku zajímavá. A to je všechno ode mě. Mějte se a čus.